Prezident České republiky Miloš Zeman navštívil ve dnech 1. až 3. března Karlovarský kraj. V rámci této návštěvy zavítal i do Mariánských lázní, kde se zúčastnil debaty se žáky gymnázia a obchodní akademie. Prezident České republiky pan Miloš Zeman. Na naší školu vlastně přišel telefonický dotaz z Karlovarského kraje s tím, jestli by mohl pan prezident v rámci třídenní návštěvy navštívit naší školu. Tato asi prosba nebo žádost se neodmítá, takže jsme samozřejmě souhlasili a dnešní den byl 14 dnů dopředu vlastně avizován, že proběhne beseda žáků a pana prezidenta v našich prostorách. Po příjezdu prezidenta republiky proběhlo setkání s vedením školy. Zajímalo nás, o jakých tématech se hovořilo. To první, co vlastně asi bylo v té diskuzi s panem prezidentem, že se mu velice líbí Mariánské lázně. A pak jsme se dostali samozřejmě na naši školu, to znamená na naše obory. Padla tam i třeba existence 8letá gymnázia, ano, ne. My jsme samozřejmě hájili náš vlastně studijní obor. A pak už v podstatě to bylo spíš o tom, jak naši žáci jsou úspěšní v rámci přijímacích zkoušek na vysokou školu a obory. Poté následovala debata se studenty v tělocvičně školy. Debata se mi líbila, rozhodně jsem neočekával od těch mladších studentů, že budou pokládat tak dobré otázky. Líbily se mi otázky ohledně Senátu, ohledně Andreje Babiše a ohledně současných politických situací v celé Evropě. To se mi opravdu líbilo. No, samozřejmě jsem očekával, že třeba někde padne něco ostřejšího, ale já myslím, že pan prezident si sám vlastně nastolil určitou hladinu, takže si myslím, že pak ty dotazy probíhaly úplně v normě. Já jsem se zeptal na, co si myslí o elektronické evidenci tržeb. A jeho odpověď nebyla úplně přímá. Já jsem se zeptal na jeho vlastní názor a pan prezident mi odpověděl tak, že účel elektronické evidenci tržeb je zabránit daňovým únikům. Ale já jsem se na to neptal. Já vím, k čemu to je. Já jsem se zeptal, co si on o to myslí a té odpovědi jsem nedostal. Dalšími otázkami byl například postoj k Evropské unii nebo k přijetí eura, ale prezident České republiky mohl také zavzpomínat na své dětství. Dobrý den, pane prezidente, já bych se chtěla zeptat, jestli jste jako malý někdy přemýšlel o tom, že budete prezidentem. A jaké jsou celkové dojmy ředitele školy Miloslava Pelce ze čtvrtečního dopoledne? Když odcházející prezident vám řekne, važte si školy, jakou jí máte, važte si pedagogů, jaké máte, no co více asi přát, takže bylo to velice pozitivní. Při těchto příležitostech vždy veřejně říkám, tu tušku vám vrátím, tady ji mám.